prdele. Jdeme vařit. Velice profesionální záběr. Na steak avokádo, to potřebujeme. Takže dneska vaříme oběd, jo. Budeme potřebovat tuto okurku. Tuto bezvadnou okurku. Protože si budeme dělat okurkový salát. To je nejlepší. Který už je hotový. To je nejlepší na takovéto srance. Ale hlavní ingrediencí tohoto oběda budou lentilky. Takže budeme potřebovat. Tady máme celou škálu koření, zaber to, Horste. Tady máme celou škálu koření, takže můžeme si vybrat buď kuře, pizza, paprika sladká, mletá, s kořice mletá. Co tam dělá z kořice? Curry mleté, jo? Pak budeme potřebovat tady gouda plátky, 48%, doporučuju. Tady máme naši kuchařku, jo, to prostě speciální. A kdyby neposloužila, tak tady máme ještě jednu. Tak. To je babička. Tady je zbytek té okurky. Tak, a pojďme na to teda. Co? No. Takže. Ty můžeš asi nakrájet tu okurku, prosím tě. No tak jako ta už je nakrájej, prosím tě. Ty vole. Nakrájej a tady máš další kousky. Nějaký speciální nůž. Tady máš další kousky. No, to nahrne nějak na sebe, to není takový problém. Nezabírej ten bordel, vole. Počkej. No, ještě si zaber prosím tě, oni by třeba nemuseli vědět, jak se to mačká, jo? Takhle prostě, jo? Až budete chtít tu okurku nakrájet, jo, a nebudete takhle to musíte zmáčknout, takhle to musíte zmáčknout. A ono jako, toho bordelu si nevšímejte, jo, to si žere váš pes, pokud no a dobrý, a takhle by to mělo nějak být. A už jste hotový. To je vlastně hlavní naše, jakoby, nevím, jak to mám říct, ale taková složka, jo? Je tam medne. A hlavně, jo, jako dneska si budeme k obědu. Takže co vlastně dneska budeme dělat? Masová sekaná. Maslová sekaná. Masová, ne? Maslová sekaná. Dobře, maslová, hlaste. A mimochodem, jo, abyste si nemysleli, že tohle bude k nejídlu, jo, my tohle máme fakt k obědu. Jo, to jako žádný to, jo. tak mimochodem, v hrnci máme všechno. Jdeme na to. Počkej, já vytáhnu teda jiný hrnec. A já jdu to uvařit. Počkejte, Horste. Tak jo, zaplem to. Necháme to teda chvíli vařit. Tady máme hrnec, jo? Počkejte. Sledujte mě. Tady máme speciální brambory z Teska, jo? Za 5 korun, jo? Za 3 koruny. Co to zase budeš, vole? To bude extrakt. Nebudem vařit okurku, ty magore. Extrakt. No, tady máme brambory, jo? To nám bude tak stačit jako s Horstem. My jsme takyž takový jako nejedlíci, jo? My moc nejíme, jako. My moc nejíme. A jako brambory budou ve šlupce, jo? Šupně, takže koukejte. Tak je to šupneme do toho. Jo? Ještě musíme... Ještě to promícháme. Ježišmarja. Ježiš, to padá. A zahrajeme si fotbal. Počkej. Tak jo, jdeme na to. Dej tam vodu. Vodu? Dáme tam přesně 500 ml, jo? Byste se nedivili, jo? Mám to přesně naměřený. Přesně odměřeno. Takže, co teďka uděláme? Zapneme. Prdneme ale jak to. se to dělá? Šupneme to tam. To už je dobrý. Musím dělat profesionální záběr. Tímhle ještě tady bouchnem. No sláva. Tak a je to. A jdeme na to. Toho bordelu na zemi si nevšímejte, to je úplně normální. A ono to na kameře není vidět. Tak jo. Dneska máme novou speciální kuchyň, jo? Sledujte. Úplně od značky do orfanábytek. Orfanábytek, to je dobytek. Jasně. A A jdem na to, hoši, děvčata. musíme tam dát lentilky, jo? Takže musíme si vzít pokličku, protože ta je nezbytná pro takovéto věci. Vezmeme trošku větší pokličku. A to by mohlo. Dobrý? Velikost je přesně XXL. Velikost je dobrá. Vůbec nemůžu natáčet. Sorry. Počkej, jo? A teďka si uděláme vlastně takový hlavní, jakoby, jak to mám říct, jo?
Můžeme si udělat ten salát, to je tak jednoduché, protože než se udělají ty brambory, tak ty brambory ještě musíme opíct pěkně na pánvičce. Ty sekaný si vůbec nevšimejte, jo, to je až na konec, Sekaná to musí být čerstvý. To dáme jenom jako do mrazáku a ono se to tam uvaří. No, dívejte se, jo. Ale protože potřebujeme skořici na tu okurku, jo? Ta okurka by nebyla dobrá bez skořice. Prostě já vím, co uděláme. To nejde. Musíte počkat chvilku. Cibulku tady potřebujeme. Skořice, jo? Skořice mletá, jo? Uhněte se dovnitř, jestli chcete. Tady taková velká tak. cibule. A dám do okurky skořici, jo? To je ta naše ta naše specialita. Do prdele. Můžeš, Horste. Tak, to asi bude stačit. Tak. A okurka bude pěkně dobrá, výborná. Sledujte. Pěkně musíme nakrájet, jo, ten salátek. Já to nepůjde zavřít, musím před vašima očima samozřejmě, že jo. Takhle, vidíme pěkně. Co děláš? Zavírám to, ne? Aha. Vůbec nevím, jak se krájí cibule, ale tak vyzkoušíme, ne? Improvizace, ne? Ty neumíš krájet cibuli, podrž to. Počkej, to má být takhle na kolečka. Kolečka jsou úplně jiná. Já si počkám, až budeš brečet. Proč? Já a brečet? No z cibule ne, vole. Jo teda. Ani z cibule. Já jsem brečel jednou. To bylo z té druhý. Hardcore, au. A ještě to musíte, tohle je moc velký, jo, takže ještě musíte to nakrájej, já si vezmu tadyhle kamerka. Mimochodem, jo, protože to musíte. No, dobrý, to už je super. A chceme to dát do brambůr. Ne, to dáme až na brambůrky. Ne. Jsi blbej, ne? Až na brambůrky, ne, na finální. To se bude dělat, v té pánvičce, že jo? Jo, takhle, to vorestujeme. Teď se musíme zbavit bordelu, co tady máme, jo, takže musíme... Proč bordelu? Tohle je bordel. Ale co dělat s tím sýrem? Jo, a s tím sýrem, jo, to musíte... To dáme na to potom, to dáme na tu sekanou na teplou. To ohřejem chvilku v mikrovlnce. Ty ježiš, to bude zase plný záchod, to bude plný záchod. Tady vůbec taky nemusím být, že jo? No, ale tak jako správný gurmáni, bychom si měli tu cibuli pěkně okořenit, že jo? No, dobrý. To je akorát. Dobrý. Koukneme se na naše brambůrky, jak se prosím vaří. tě, Horste, tu pánvičku, ten hrnec dej pryč, prosím tě. Tady vyndám pánvičku, jo? Bude nám stačit... Počkej. To jo, no, ale tak potřebujeme si stejně osmahnout tu cibulku, že jo? Ale tak, aby byla teplá, že jo? Brambory se budou dělat dlouho. Na poličce. Brambory se budou dělat dlouho. Táhni. Tady máš sluneční soj. No, a tak musíme ho první ho tam zakápnout. a jenom trošku stačí. Ty dělej, ne? No, to stačí asi. Tak teď to musíme rozlejt pěkně. Tak to rozlej. To je úplně... Musíte si s tím fakt pohrát, jo? Klidně jako, můžete si tady udělat jako pár obrázků, klidně. No. Dej to tam, prosím tě. Ale teď to musíme nechat, protože aby ta cibulka byla fakt jako dobrá a teplá, jako. Už to dávno hřeje, vole. Tak, stumíme to úplně na minimum, jo? Tady, jak můžete vidět, jo? Minimum. Tak, Horste, prosím tě. Cibulka? No, všechen ten bordel můžeš... Tak a musíme pomalu. Pěkně to tam můžeš prdnout. Ale prosím tě, ty to vůbec neumíš, takhle, no. Ale nožem taky se to tam to... No. To bude stačit. Ale ještě tady ten bordel zhrnem. Ne, asi ne. To asi nebudeme opíkat. Smažit. A to je ty cibule nějak málo. Hej, mohli bychom si udělat flambované flambované zeleninu. Ale nemáme alkohol, musíme mít na to 100% líh. Prosím tě, Horste, vem nějakou hadru. A jakou? Co tu z nádobí. No. Tu z nádobí. A tady to vytři. Hotovo. Ty vole, tady bude tu klízečku na chvíli. Ten bordel Tady stačí. máš ještě bordel z minulýho vaření. To je božný. Máme nějak málo minut.
No ale to je blbý, protože jako my bychom měli pohnout, víš? No, tak jo, děláme si zatím takovou přípravu. Ale už se nám to Horste, musíme vzít nějakou míchačku. Tady máme, počkej ty Dežo, vrať to tam. Hele, kontroluj ty brambory trošku. To tady trošku osmahnu. Ty máš pod malým proudem, to je v pohodě. Mám takový pocit, že to je na velký kousky, ale to vůbec nebude vadit. Tak jo, až bude cibulka pěkně hotová a tadyhle brambory se dovaří, tak se vám ozveme. Zatím si dejte reklamu na Topshop. Jo, tak zdarec. Horste, cítím se být kompetentní, co se týká kuchyňských nástrojů a v případě Kontur Pro se nám podařilo vytvořit perfektní nůž. Většina lidí má doma v přihrádce více nožů. Kupujeme nože na šunku, na chléb, na maso, na sýr. Ve skutečnosti je ale nepotřebujeme. Někdy si možná koupíme stojan na nože. Zabere v kuchyni místo, rovněž nesmyslně to nepotřebujeme. To ne. Perfektní nůž to je nůž, který mohou používat leváci i praváci, který dokáže využít 23 cm ostří kaleného v ledu a oleji, který se opravdu dobře drží v ruce. To znamená, že při krájení prsty nikdy nestojí v cestě. Mnoho lidí si koupí takový nůž na chléb, ale musí potom chléb krájet špičkou. Takový nůž nemůže dobře sloužit. My máme perfektní nůž. Rukojeť má ještě jednu zvláštnost. Není jen dlouhá, ale sedí i skvěle v ruce a je zušlechtěná silikonovým kaučukem. Vůbec neklouže. Fajn. I když mám mokré ruce, přesto nevyklouzne. Tady si vezmu ocelový hřebík. 4 cm dlouhý, více než 2 mm široký, Horste. Ocelový hřebík? A co je tvrdší než hřebík? Samozřejmě kladivo, kterým se musí zatlouct. Jinak bychom ho nemohli použít. Podívej se sem. Nyní vezmu tuto pilku na kosti, kterou doma používáte na mražené potraviny. Na všechno to, co doposud nebylo možné. A vůbec nemusím tlačit. Přejedu jednoduše přes hřebík a jako by se nic nestalo, je hřebík pryč. Tato pilka z tohoto tvrzeného materiálu je oboustranně broušená, to znamená, neexistuje zaseknutí v mražených potravinách. Ještě tvrdší než mražené potraviny je toto tvrdé dřevo. Podívejte se, dámy a pánové. Tady by vám normálně každý nůž uvízl, ale my vytvoříme skutečný zářez. Ještě jeden test tvrdosti. Kladivo, jak jsem právě říkal, které je tvrdší než hřebík, vezmu ke krájení nožem. Podívej se, tady můžeš, jak často chceš. A v návaznosti na to, nůž prosím neměnit, teď vám ukážu něco mraženého. Mražený špenát, kondenzované mléko můžete rozříznout v plechovce nebo tubě. Dámy a pánové, podívejte se. Jednoduše sklouznu dolů a rozříznu brokolici. Je to hluboce zmrazené. To pro náš nůž není vůbec žádný problém. Nyní otočím nůž na druhou stranu a tady máme skvělé vlnkované broušení. Vlnkované broušení je opakem kotoučového broušení. To jsou tyto zářezy na ostří. Vlnkované broušení znamená, že máme zaoblení. Když teď vezmu rajské jablíčko, podívejte se. Proklouzne tudy. Prakticky tady ani nemůžeme mluvit o krájení. Je to zcela nový pocit z krájení. Tak jsme zpátky. Máme bramburky krásně hotový. Vidíte, se slupkou. A teď je budeme... Dobrý. A teď je budeme tadyhle na tom, na tady tý... na tomhletom... No. Tady to budeme ještě smažit. Proč? Tam budeme pokládat jemně. Takže krásně smažit. musíte jednu po jedné, jo? Vezmete takhle do ruky. Takhle. Do ruky. Tak. A položíte. Takhle ne, vole, na to. Se obrátí samo. Takže to tam pěkně dáme všechno. Takže všechno to tam ještě... jenom jemně dát, jo? Počkej, ať to nestříká zas. Ale velice jemně. Fakt jemně. Ježišmarja. Jo, to byl nápad. Ne, to je velice super gurmánské, jo? To je jedině pro... Tak jo, jenom jedině pro nás. Nikdy jsme to ještě nedělali takhle. A mimochodem z té Kejdy, jo, co jsme dělali ten okrukový salát, Tady... tak se nám stalo toto. No, pěkný, ne? Dobrá proměna. To si dáme pak na talíř. Víš co? Už vem tady talíře. Vem tady talíře a už můžeš chystat v oblohu, jo? Já tady zatím budu dělat Tak ty... jo, tak já jdu dělat přílohu. Přílohu! Já tady budu dělat ty bramburky pěkně. Počkej, se to krásně odčoudí, jo. Takže musíme mít malý talířek, víš, na to. Tam dám víc těch brambor. Nechceš tam dát ještě rajčata? Au, piči. Jau. Nechceš tam dát ještě rajčata? Nejím rajčata. Ne? No. Si klidně
No, my nemáme ale asi rajčata. Tak. Nechceš si vzít kameru? Jo. A ještě jí drž, ještě, nebo já si. A mimochodem, ještě jsme vám slíbili jednu ingredienci, jo? Lentilku. Ano, lentilky. Takže příloha je nachystaná. Ještě to okořeníme. Potřebujeme pořádnou dávku koření. Což znamená stake. Teda steak. Stak, no. Tvé nebouchnou ty lentilky. Nevím. A dož to bude jídlo, tyjo. Budeš ještě vzpomínat, tyjo. Tak to bude asi vzpomínat každý, tyjo. Takže tady náš profesionální stůl. Počkej, ale ještě tohle, ještě tam dáme. Sejr, ne? Jo, to musíme pod to. Nebo na to. Ne. A na co chceš dávat sejr? No k tomu jenom. No, teď jo. Teď jsme říkali, počkej, nemusíš tolik. Jsme říkali těm, ne, lidem, že... Lidem, když Margorem, co se na to dívají. Chudáků. Počkej, já to budu držet. Takže. Co tady furt přehazujeme kamery, ale tak nevadí. Tady bramborky se nám krásně dělají. To je super. Tady ty lentilky se tady trošku rozpouštějí. To nevadí. Ale tak to nevadí, no, to patří. To je sport, no. No tady vidíte ty lentilky, jo, ale tak jako dobrý, v pohodě. Furt to ještě jde. No, určitě se můžete těšit na další video ještě. Děláme si ještě večer nějakou chuťovku. Připravíme si, nakrájíme si sekanou. To hlavní maso. Maso, možná maso. Potřebujeme to. Takže já si na chvilku položím tady kamerku. A bude to takový unboxing sekané. Unboxing. Ne, to rozřízní normálně. Takhle? Ne. Jako, jo, já už vím. Takže. Tak. Budu muset celý. Ale voní to pěkně. No to si mi asi jenom zdá. Prostě to... Vypadá to. Tak. To máme rozdělené. Várky, no. To ne, budeme to dávat celý, to sníme celý, ne? Jsi zbláznil, ne? Ne? Ne. Tak půlku? Jsi posraný. Půlku. Celý, jo. Tak půlku, jo? Počkejte, já tady budu Takže já budu, natáčet to, já to budu kamerovat. Mám takovouhle krásnou. No, vypadá to fakt úžasně. Je domácí. Je domácí, přesně tak. A o tom to je, no. Jako vidíte, Kolik ty krásné sníš? plátky. 4? 4. Tak, jasně. 4. 6. 7. 8. Tyhle to dojíme celý, ne? Ježišmarja. Takže to stačí, jo? Nevím, proč mě to krájel tady kolega, když jsem si to mohl v klidu nakrájet sám. Ale dáme to na jeden talíř. Vezmeme si tady talíř. Na čem to budeš ohřejvat? To se nebude ohřívat, to se bude ještě na tomhle snažit. Dobře. Tak změnily se nám plány. Pepa si to vymyslel úplně jinak. Ještě jednu pláničku. Dobrá, tedy tak mi ji tady přistav mi ji, já si to na to hezky položím, nebylo by větší. Ne, nejdřív olej.
To nebude s olejem, vole, to bude lepší. Ne, Bez oleje, bez oleje. Ne. Jo, Idiot. bez oleje. S olejem. Bez Ty jsi magor, ne? To se ti neopeče. opeče. Neopeče. Sáska? Neopeče. Sáska? To je dobře. Dej tam bolej, ty vole. Dobře. Aspoň trochu. Fakt, jo, víš, kolikrát jsem to už dělal. Ty ale vypadá to luxusně, No, ale bez tak to dělá poprvé. tady fakt vypadá luxusně ty brambory. To Čeho? vypadá, no. Fakt tak americký. Luxusně. Takže, No a takhle my si žijeme prostě. No, není to nádhera? zpět. Asi ani ne, tyjo. Takže, Máme malou pánvičku na to, no. no, zapínáme. Ale ty jsi fakt amatér. Auči. Hotovo. A nebudem to vypípávat. Jsme se zbláznili. No to jo. To máme napíše. Takže, a Teď to nechám. mimochodem, mohli bychom tam dát ještě jednu ingredienci. A to budou tyto chipsy od jedné nejmenované firmy, z nejmenovaného obchodu, který mám zakrytý. A jak si to rozděláme? Tady, jo, už to vidím. Jsi doma. Už to vidím. Já budu tady Podříž mi, řekněme prosím. záběry na bramburky. Tak se můžete podívat, jo, středně do zlatova pěkně. Jo? Jako je to fakt hezký, když se na to podíváte, to byste ani neřekli, že tohle, hele, tohle to zvládnou jako kluci, jo, musím říct, jo. Kluci je to fakt jako jednoduchý, jo. My jsme totiž kluci. Tady ten recept je fakt jednoduchý, jo. Nemusíte se bát, že něco zvoráte, jo. To už víc nejde prostě, jako zvorat. Zborat. Víc už to nejde, proto to natáčíme. Tadyhle nám strejda vůbec nehlídá sekanou. Tak, jak vidíte, pěkně. Ono to na té kameře vypadá, že to je krvavý, jo, ale není to krvavý, prosím vás, jo, jako ne. My jsme zásadně proti krvi. Tak. Záběr na mě, prosím. No. Máme tu tyto sušené brambory. Dáme si je takhle pěkně. K tomu jenom tak z lehínka, otočil se. Jo, tak to vidíš, ne? Snad. Z lehínka pěkně položíme. Už tam nech. Namočit, kde chceme. Ale já si myslím, že už ty brambory budou. No to teda si myslím taky, že budou. To už jsou. Takže si myslím, že to už můžeš vypnout. Au. No, to je akorát, no. Takže kde máme talíř? Tady. Tady ten bramburek. Tak. Teď. Jsem tady mohl vlastně osvítit, co? Dáme si další No, várku. to moc nepomůže. Tady jo, abyste viděli, jak to tam máte dávat. A můžeš to stlumit, jo, no, už jak to je rozpálený, tak se to dělá. No, já si myslím, že už ty brambory jsou. Jo, vidíte, jak krásné brambory, jo. Jako na té kameře to jako nevypadá, ale kdybyste... No, prostě musíte to vidět na vlastní oči, prostě. Zapni to, no. To bude trošku hučet, ale tak... My to přežijeme. My snad taky. Ale dej tam víc oleje, vidíš, jak to nemá na čem dělat. Tak jo, hada, ono už to je, tady ty brambory. Takže ty už můžeme... Jo, počkej, já ti to vypnu. Bych to vypnout sobě, ale... Dej si je tady na vedle, ať nejsou nechtějí teplý muž. A mimochodem potřeba bych tu vidličku. Ty krásu, jak se to opeklo. Vidíte ten bramburek? Jo, luxus. Jako je to můj výtvor, jo? Nechci se nějak chlubit, ale já to považuji klidně i za mistrovské dílo. Vůbec tady už nemám žádné místo. Koupíš bramburky, jo. Domácí bramburky, jo. Restujeme je. Stejný.
No a tady vidíte vlastně, jak to vypadá. Ve finále. Takhle by to nějak mělo vypadat. Podle chuti si můžete posolit, dodělat. postejkovat, dopepřit, pošťavit. A takže je to všechno podle téhle. Chvilku mě zabírej, prosím tě. Jo, je to všechno, je to v téhle kuchařce, kterou si můžete koupit za 500 000 euro. Je to k dostání na e-shopu. I křížovka tam je. Je to k dostání na e-shopu lalala kluci v akci horstapepi.cz a mimochodem máte tam i odkaz na náš YouTubeový channel. Ano. Horst a Pepi.cz LP. A takže my se koukneme, jak to vypadá z druhé strany. Jak vidíte, ještě to. Vidíte, tady je krásně vidět, kde byl olej a kde ne. No, já jsem ti to říkal, vidíš, jak by to vypadalo bez oleje? Bez umíš vařit. Jsi tak chytrý, Pepi. Já vím. Tak, bramburky si můžeme dát na pryč a dáme si... můžeme dát takovou oblohu. Klidně si to tam dáme pryč. Další můžeme dát. Pojď sem ty kluku jeden. Šmejdem. A my bychom tam mohli dát i čtvrtý, co? No, můžeš. Dej to mi celé. Prostě vůbec ne... Ty necítíš, jak se to připaluje, vole, jak tam je přepálený olej. Jo, máte štěstí, že to necítíte, jo, protože to je fakt hrozný, jako. Fakt hrozná vůně. No. Ty brambory už ani nevoní, protože tady ten ocel to tady úplně celý zkazil. Musím tě. Vůbec neumí vařit. Ale pryč, no, tak jsme tu sami, paráda. A co jsem na tom jako zkazil, neřekni. Čížala, dívej. Takže brambory klidně už můžeme dát na ten, na Podávat na talíř. klidně můžeme dát na talíř, ano, přesně jak říká. Pojď sem, prosím tě, mě vzít kameru. Jo, já teď budu kamerovat, dobře. Můžeš trát, no. Kameruji, prosím tě, chvíli. Teď budu díl kamerovat, abys měl čas. Tak. To vypadá, ty. Tak, jdeme další. Tak, za chviličku už to bude. Za chviličku už budu spokojen. Já si myslím, že ještě lisičko. Klidně se podívejte. Mimochodem naše bramburky. Já okošnu. Jo. To je dobrý jako práce. Ty kráso. Pak to dáme ještě na pánvičku a uděláme jich víc. To bude další tutoriál. Tak. Já si myslím, že sekačky už budou. Takže to vypnem. Tak jo. Nebo to je. A ještě tu máme jednu teda, což je blbý. No ještě jednu, no. To se netačí se, jo. Omlouvám se. Tak. To se nám dělá. A proděláme poslední kusanec. Hlavně to ještě osolte, jo. Jsme to nesolili. No ono jako, podle chuti, no. A takhle nějak už vypadá ta finální verze. No ještě ne, ještě to musím ozdobit. Dobře. Jo, počkej, ten už je udělaný, ten už je. Tak a klidně, protože už tam máme místo, tak si vezmeme pár dalších těchto brambůrek. Těchto. Sem si je vyskládáme a dáme si je tam k tomu na opečení. V pohodě. V klidu, že jo, Pepo? Ještě tady máme, bramborky. To si ti to dáš? To je docela málo, víš?
Co je moje? Ty brambory. Co je Tady moje? to. Tohle, to stačí. Tak, jedna strana hotová. Trošku si zapneme odtah větší. Ano. Pěkně. A finální. Ještě ne finální, to je Ozdoba. Chceš taky? Jo. Jo, to je francouzský, ten je úplně mrtě dobrý. Tak takhle si to tam pěkně pocáknete. Vypadá to pěkně, jednoduše a chutná to ještě líp. Tak, to už mi taky stačí. Teď si zmírníme úplně oheň, ať se to dělá na mírném ohni, prosím tě. Klidně asi oblohu. Můžu tě poprosit? Můžem prdnout do toho asi. Ne, to ať si každý bere. A můžu tě poprosit o kamerování? Ano. Tak. Tady si jdem dělat ještě ty. Za chviličku už to bude. Tady tu spálenou cibulku, to si nevšímejte, jo, to se může stát jako vždycky, jo. Ale jako vám se to nestane, jo, my jsme nešikovné, takže... Takže už si vyndáváme hotové finální Tak jo. blbečky. Tak, tohle tady ještě necháme trošku. Tak, tady ten zrovna se To extrapovat. trošku... Ten je fakt nádherný, můžeme se podívat i zblízka. Ten je nádherný. Ten si určitě dám, ten bude chutný. Přejdeme tady k tomu, můžeme to klidně podávat už. Ještě jsem zapomněl na jednu maličkost. Se to musí ještě krásně krásně ještě kde pak to je? Tady tou bylinkovou solí se to musí krásně ještě rozsolit. Já vím, že jsme to už solili, jo, ale soli není nikdy dost, protože to jsem, prosím tě, jo dobrý, už se to tady hejbe, když mě to, prosím tě. V tom bylinky už nejsou, ne? To je to. A takto se připravuje chutný pokrm. Ano, tady ty bramburky. Jednoduchý. To samé k tomu. Samozřejmě. Tak, tady máme ty naše už krásné bramburky. Už se nesou. Tak se můžete podívat. Co? Fakt krásný oběd, ale za 5 minut hotovej. No, za 5 minut asi ne, ale můžeme tak... to zasadit do těch našich jídel. Samozřejmě vaše kulinářské schopnosti se tady ukážou. Můžete si to připravit, jak chcete brambory, na jaký způsob chcete, o přílohu, jakou chcete. Teď už tak A stačí potom... jenom přinést příbory. A popat. Tak. Počkejte, já ještě musím donést něco. Takhle si načneme minerální vodu. Samozřejmě zase bez reklam. Proč to dáváš sem? Vezmeme si skleničky, samozřejmě bez reklam. Všechno bez reklamy. Naléjeme. Teď. Tak. A samozřejmě jako slavnostně, že jo. Potom, jako, než budete jíst, tak musíte takhle omočit ruce. To mělo nějaký ten styl, že jo, tak musíme taky... A ještě si dáme tady žížovu. Taky trochu přidělat, že jo. Tak jdeme, Tak. můžeme podávat. Tak jo. Takže my vám přejeme dobrou chuť a těšíme se na vás u dalšího dílu Pro dnešek všechno. našeho vařeníčka. Takhle to vlastně vypadá, můžete se podívat, jo. Sekaná, krásná, bramburky opečený, americký brambory, cibulka pěkně opečená, francouzský dressing, jo. Tady ten se trošku přičmout, ale Samozřejmě to se bez může reklam. stát. Tady sýr, jo. Bez reklam. Okurka, Bez, lentilky, jo. To. bez reklam. Dobrý. Tak jo. Tak, a tohle co to ještě musím zabrat. To je taky nádherné, velice nádherné. To je moje.
No, tak jo. Tak asi čau. Mějte se fanfárově.